1. května roku 1938 se uskutečnilo první promítání zvukového filmu ve Velkých Pavlovicích v tehdejším katolickém domě. V tomto domě se konaly různé společenské akce a postupně byl přestavěn do podoby kina, které ukončilo svoji činnost v roce 2010. Vedení města Velkých Pavlovic stálo před nelehkým rozhodnutím, co s touto budovou, která již po technické stránce nevyhovovala svému účelu. Ono to nebylo rozhodování jednoduché, za první už byla zpracovaná kdysi nějaká, teď nevím, jestli to byla studia, ale myslím, že už to byla dokonce i projektová dokumentace na předělání, ale po posouzení a po různých diskuzích s odborníky jsme došli k závěru, že je lepší to zbořit, než aby se to předělávalo. Protože kdyby se to předělávalo, rekonstruovalo, tak vlastně co by jediné ostalo, tak by ostaly vodové zdi. Neostal by ani strop, neostal by vlastně ani rozvody, neostal by vůbec nic, jenom obvodové zdi, kterým bychom se pořád přizpůsobovali a museli vymýšlet, co tam vlastně, jak to do toho zapasovat. Nejdůležitější pro nás je udělat nebo přesunout základní uměleckou školu a i v současné době se základní umělecká škola nachází kousek od knihovny a turistického informačního centra. A protože jak knihovna s turistickým informačním centrum, tak základní umělecká škola je vlastně v předělaných rodinných domech, tak by se to hodilo přesunout sem s tím, že samozřejmě i ta lokalita, která se tady nabízí, jsme vedle základní školy, vedle tělocvičny, vlastně to je tělocvična, že jo? Takže i přesun žáku a tak dále, tak to všechno jakoby na sebe dobře navazuje. A knihovna s turistickým informačním centrem je dohromady, tam se to zase personálně se to doplňuje, takže to je kvůli tomu vlastně i spojené. Plánujete využít i nějaké dotace, po případě to bude hrazené z peněz města Velké Pavlovice? Vzhledem k tomu, že v současné době ještě nemáme zpracovanou projektovou dokumentaci a nevíme, kdy to všechno bude, tak a nevíme, jaké budou programy, a pokud ty programy budou, tak budou stejně tak omezující, že by lepší si to postavit za svoje. Proč se vedení města rozhodlo naplánovat stavbu multifunkční budovy právě v těchto místech? V současné době je vyhotovená studie na budovu, ve které by měla být umístěna knihovna, základní umělecká škola a turistické informační centrum, ale teď nějakou dobu, než se to začne, než se zpracuje projektová dokumentace a tak dále, tak tady bude pravděpodobně parkoviště provizorní. V jakém horizontu plánujete, že něco takového bude? No, to nikdo neví, ale já si myslím, máme předpoklady zhruba tak za rok a půl, dva by teprve mohla být zpracovaná projektová dokumentace s tím, že už by mohlo být třeba vydané stavební povolení. Demolici prováděla stavební firma Plus Hodonín. Stavbyvedoucí pan Stanislav Boudný nám vysvětlil, jaké byly jednotlivé etapy demolice. Začínali jsme zhruba předáním staveniště zhruba 15. ledna a od té doby děláme na stavbě. No, postup prací byl asi takový, že jsme ze začátku veškeré staveniště vlastně museli vyklidit, no, od vnitřního vybavení, a před vlastní demolicí jsme ručně, jo, pracovníkama sundávali krov a tašku k zastřešení a následně po této demontáži jsme povolali tady tento demoliční bagr a postupně se celá ta stavba rozebírala. Můžu se zeptat, v jakém stavu byla tato stavba? No, stavba asi zřejmě už nesloužila svému účelu delší dobu, takže hlavně se jednalo o to zastřešení, které bylo už v dost špatném stavu, jo, a při té demolici jsme museli i přerušit práce, protože některé ty nosné trámy v tom zastřešení nebo v tom stropě byly uhnilé, jo, takže se muselo postupovat velice opatrně. Demolice je v současné době již dokončena a nám, stejně jako pavlovickým, nezbývá, než se těšit na připravovanou stavbu, o které vás v některých z příštích reportáží budeme informovat.